Říká dopředu. OK, jedem. A... Jo, už vidím i minimapu, super. Chudák, kde nás čeká. Už vždycky trošku napřed asi. Doprava dolů, pánové. Řekl bych, že tady možná i umřeme. Jo, ale my nemáme škopas. No jo. Vždycky po větších grupách to berte, nemá smysl lovit jednotlivce. Hlavně když máme plošňáky. Ups. Bacha na tohle jo, ten je fakt tu hej. Tak když máme takhle pěknou kuchu. Jo, Bruce přijde, aby se bral portál skrl. To mi taky nechybělo. Další odbíhá na loot, ty vole. Já vás zabiju, chlapi. O, ty mi chybí. Tady je nějaký boty? Vyhazuju shit. Já prakticky nic nemá smysl ani sbírat teď, no. Jak to funění, to je škopas. A to si časem buď zvykneš, nebo si ho mutneš jako já. Jako, já jsem zvyklý na horší zvuky. Co nevím, to je horší než škopas, tyjo. No tak počkáme, se budím v noci spocený, a se mi zdá o tom, jak slyším škopase. To je fakt creepy zvuk. Kratra nevím... Shit. Jaký skilly si mám klikat, tak se zatím neklikám žádný. Jako ty pasivní? No jasně, já jsem si ještě nepodíval na ten strom pořádně. Pavě ježišmarja. Tyhle nemám rád, jo. Já ty rukavky, co jsi mi dal, jsou úplně super. Pak úplně bezva.
Nějak jestli máte na ty buildy a budem pak jakoby dávat dohromady itemy, tak teď jsem sebral nějaký zelený Whirling Blades gem. To možná bude pro škopase. Jo, píš. Okay. Díky van handky. Když nejhorší je, že mu je to úplně k ničemu, protože on ještě jakoby dá damage, tak umře. Si pamatuju minule, jak přišel o x levelu jenom kvůli tomu, že furt umíral. X pak to zdal prostě. Rezignoval, jo? Tady to bude ještě... No, tu endka, to jsem přesně potřeboval. Jo, a nenasadí mi, super. Jochacha. Máte někdo... Identify scroll? Brus určitě má. Jako já jich pár mám, jo, ale Brus, musel by se dostat do města. Brus si dropni jeden. Jo, to nejde vlastně. Shit. To tady se nedají. To je takový nezvyk z jiných her. Otevřete mi prosím někdo portál do... Brus má určitě 10 portálů, takový sběratel. Portál má jenom města. Šup, Brus je portál. Nemám. Ty jsi je sbíral, jsem tě viděl. Jsi tě šmíroval. Je takhle ten. To jsem si nečekal. Jich tam máš 50, ne? Co? Tak já toho postavu tak vůbec nevím, jestli jsem to sbíral. Tam dáš. Ladies and gentlemen, mám flašku na mozku. Vím je to obchod a... Co si vybírám krystal? No? Dík. Dač. Jeme. Já vím, co si mám brát. To asi nemá smysl teď moc řešit. Nemá, jo? Ne, já bych to fakt neřešil. Bo záleží na tom, na co se ptáš. Jestli se ptáš na gemy, tak asi bych to neřešil. No, pičovina. Nasadil fanfárový rukavice. Se teda ještě podívám na svůj build, abych aspoň tušil. Nejde mi to. Ty co to je? Co to je za divný portál tady? Musím vezmu nějakého špatného, ne?
To není tím, že by říknul prdele, ale jemu se nesepíná mikrofon, víš? No, tam jde nějak nastavit voice activation úroveň, a aby ti to bylo jakoby líp. No, to se mi... Jo, tady jsme slyšeli jenom, no to se mi, pak si zase vypadnul. Tak to je skvělý. Nevědu, co si podívá ten build. Tak. Hlavně, ať seš poslední, kdo jde zpátky. Čekáme na vás, kde jste? Nečekáme na vás, jdeme dál. Teď mám vybrat nějaký tráky, nevím, co si mám vzít. Pojď, vybírej. My se pro tebe vrátíme do 70. levelu. Něco okolo 50 se dá udělat bez problémů za těch 8 hodin. No, tak trošku pasujeme, jak rabe trvat. Taky rychlík. Já už mám klíč. Ale nemůžu ho použít, shit. No, to jako potom doděláš ty... To, třeba tu dexteritu a takhle, aby... Který portál mám použít? Já nechápu, proč ho nemůžu použít. Já tady nevidím nic červeného. Nemáš náhodou dvojruční mejsku? Jo. To tomu vadí. Tam se sečnýma zbraněma, ne s typovýma. Shit. Já jsem v Macflac, kam mám jít teď? Co? Škopalo se ztracený. Prostě máš tady aktivní portál až úplně k nám, úplně zadarmo, ty jo. Vy jste v těm Fetid Pool? Ne. Můžeš vlíst k nám, tím portálem? No, to by musel být ve městě, já jsem se portal do bursového portálu. No, tak si poradí, to zvládneš. Tak běž okolo a hledej si tu bioskyně. Ale two-handed sword, tak to jsem si nepotřeboval. Já tě jdu vyzvednout, no. Já už ho asi vidím. Já už ho vidím. No, to je nějaký zelený křížek, co se točí do kolečka. To budu asi já, no. A má prostě nějaký klacky. Ne, Kýřík je z nás všech asi takovej nejnadupanější a hrál nejdíl, měl 80. Kolik krátko jsme to dojeli, 56? 58 jsem koukal, že mám tu rangerku. A 8 dokonce. Tam vy jste pak přestali hrát, protože Škopa začal umírat, ty už to taky moc nedával. A mě už ani nebavilo vás furt tahat. Tak jsem hrál s random... Cože? Já jsem tam pak tam docela i dával, že to... Nevím. Jsem tě nějak nezažil, že by si někde, někdy něco dával. Jo, já jsem tam ustál víc než ty jsi vždycky tam naběhnul a když si to špatně proběh, tak si cipnul. Tak pojď tím, že jsem byl rangerka, že jo? Postavená na kytování. No to není zase tak úplně pravda, ona se dá postavit i krásně na tanka. No a já jsem ji úmyslně hrál na kytování právě. Poison, kitování, movement speed.